CRM projekt u nás vznikl původně jako věrnostní program, ale to bylo málo a my jsme věděli, že někde máme mnoho dat, se kterými neumíme pracovat. Cílem nebyl jenom obrat, ale sběr nových kontaktů. Já si jako uvědomuji, že když jsme si poprvé napsali, že bychom chtěli 550 000 kontaktů, tak nám řekli, že to je absolutní science fiction na interní poradě vedení. Dneska máme víc. Co nikdy nespočítáte, je značka, budování značky a to, jak zákazník vlastně nás jako vnímá. A my jako jednu z misí máme, že máme 100% zákaznický servis. A když správně nemluvím se zákazníkem, tak ten servis prostě nemám dobrý. Je to samozřejmě součást 21. století. Dobrá komunikace. Co spočítáte a dáte si jako cíl, je počet kontaktů, navýšení obratu, navýšení frekvence. Co nespočítáte, je zákaznická zkušenost. A když děláte dobrý CRM, dobře komunikujete, tak povědomí o značce, dobrý zákaznický servis, což je naše mise, to se všem rovná zákaznické zkušenosti. A to díky CRM naše společnost má. CRM projekt spadá pod marketingové oddělení, které vedu. Veškeré data, které spravuje CRM, se nedá dělat bez technologií. Moje zkušenosti s technologiemi byly vlastně vesměs nulové. Proto jsem se obrátila na partnera, který je v tom expert a myslím si, že to je správná cesta. Dostali se nám na stůl mnoho řešení, ale moje vize, moje cíle a odborné poradenství mého partnera vedl k tomu, že jsme si vybrali společnost Bloomreach. Technologie jako základ řešení i v případě ASCO nábytek není jednoduché rozhodnutí. My jsme dodali tu podporu, že jsme s celým týmem ASCO dali dohromady čísla, fakta, zmapovali jsme všechny datové zdroje. Finální cesta vedla k technologii Bloomreach, nicméně klíčové bylo dodat důvěru v to řešení, protože řešení technologie není lehká cesta. Technologie, kterou jsme vybrali, byla CDP, Customer Data Platforma, a ta jako taková vlastně má za úkol sjednotit, agregovat a řídit všechny datové zdroje a veškerou komunikaci se zákazníkem. Přidali jsme do řešení taky něco, čemu říkáme fail fee a success fee, čím jsme si důvěru klienta rozhodně získali a šli jsme vlastně z kůží na trh. Šli jsme být součástí toho řešení CRM projektu a bylo to velké rozhodnutí i za nás. Risky možná silný slovo, ale musela jsem mít mnoho odvahy. Do biznesu moc nepatří možná důvěra, ale já jsem musela plně důvěřovat tomu, že technologie zvládne opravdu to, co mi můj partner říká. A přesvědčit o tom moje kolegy bylo, řeknu, náročnější. Neočekávala jsem hladký začátek, bylo to těžké, ale musím říct, že to bylo nad očekávání těžké. Spojit mnoho technologií, které máme společné s našimi společnostmi z holdingu, který sídlí jako v Německu, máme jako 2 země, 2 měny a máme externí e-shop. Tohle všechno spojit v jedno nebylo vůbec jednoduché a už vůbec ne pro mě, která vlastně vůbec nevěděla, jak se to dělá. Bez podpory partnera a hlavně bez podpory našeho jako vedení by tento projekt vlastně vůbec nikdy nezačal. Náš časový odhad byl diametrálně jiný a víra v to, že vydržíme a že se to jako všechno zvládne, bych bez vedení vlastně nikdy do cíle jako nedošla. Do cíle startu. Projekt CRM je moje dítě. Od očekávání, od narození do něj investuje každá matka mnoho hodin práce, ale taky lásky, víry a spoustu nervů. A je pravda, že nejtěžší bylo vlastně zkamarádit 2 týmy, které v naší společnosti hrajou, a to je e-shop a kamenné obchody. Když jsem vysvětlovala, co je projekt CRM, tak každý v tom vidí, ono to přijde mailem. Takže rovnou je to e-shop, je to online a to je náš jako nepřítel. Ale to, že to přináší spoustu frekvence zákazníků, těch správných zákazníků do obchodu, se vysvětlovalo velmi těžko, když jste ještě v ruce neměli žádný hotový data. A já jsem potřebovala jejich spolupráci. To si troufám říct, že byl jeden z nejtěžších úkolů v tomto projektu.
Začátky každého takového projektu jsou vlastně ta hlavní křižovatka, kde se rozhoduje, jestli to bude úspěšné nebo to nebude úspěšné. Jestli ten tým, který se kolem toho řešení, který chce dodat, semknul a jestli je dostatečně obětavý, jestli je dost velká odvaha dělat rozhodnutí, které je potřeba udělat. Nám se podařilo chybu neudělat a máme za sebou krásných 16 měsíců, na který asi nikdo nebude chtít vzpomínat často, ale který nás dovedli do bodu, ve kterém teď jsme. Myslím si, že nejtěžších bylo prvních 6. Důvěra, když někomu odprezentujete první slide, co všechno od toho očekáváte, co slíbíte, tak to musíte začít nějak dokazovat. Ale prvních 6 měsíců jsme vlastně nedokázali nic. Nemáte ten důkaz. Té práce tam proběhlo jako mraky, ale vy pořád nemáte nic v ruce. Spousta klacíků jako přeskočíte, ale trvalo to hrozně dlouho, než jsme první úspěchy začali ukazovat. A pak ještě říct, že ano, že je to pravda. Ta důvěra musí být někde vidět a musí být podložena. Vy musíte říct, že tohle jste jako dokázali. Hmatatelný samozřejmě byly kontakty, ty obraty nám trvaly trošku díl a je to o každodenní komunikaci. Já tomu věřila a věřil tomu můj šéf. Zaplať pánbůh, tomu věřilo i majitelé holdingu, jejich vedení a tam se každý měsíc vlastně všem jsme ukazovali, kam jsme došli. První krůčky byly pomalý. Dlouhých 16 měsíců. Dlouhých a tvrdých, ale dneska už můžeme říct úspěšných. Každý den jsme dělali rozhodnutí, která mohla zvrátit ten výsledek, jestli budeme úspěšní nebo ne. Každý den přinesl nové informace, nové potřeby se rozhodovat, ale díky tomu, že na kapitánském můstku stála právě Andrea a měla podporu vedení, tak jsme měli tu sílu ty věci prosadit a dotáhnout do konce. Díky tomu, že Andrea rozumí biznisu tak, jako rozumí, tak nám byla velkou oporou jít za tím potenciálem, jít za těmi čísly, jít za těmi výnosy a ve finále jít za zákaznickou zkušenost, o které měla jasnou představu, jak má vypadat. Děkuju za důvěru Andreji a vlastně celému týmu ASCO, nebo alespoň těm, kteří uvěřili a stáli při nás, když se ta změna dělá. Pro mě osobně, že jsem dostala důvěru a že moji důvěru zase nikdo jiný nesklamal. Největší výhra v tomto projektu je, že lidi začali věřit. Jsem několikrát zmínila mého partnera, který nám obhospodařuje Bloomreach, a to je Jaroslav Novák. A s ním se nám podařilo vlastně začít a vypustit to dítě do světa. Já dneska vím, že mi věří každý vedoucí kamenného obchodu, že CRM je i pro něj dobrý. E-shop dneska ví, že by nedosáhl takových výsledků, kdyby CRM nebylo. A nepotřebuji už dneska dokazovat každý měsíc, že se investice vyplatila a že to byla nemalá investice. Takže ano, tohle já osobně vnímám jako obrovské vítězství. Navýšení obratu byl ultimativní cíl. Byl úplně na začátku všeho, kdy jsme si říkali, co od projektu chceme, co čekáme a co musíme hlavně doručit pod fail fee anebo s odměnou success fee, když dosáhneme a přesáhneme těchto výsledků. Po 16 měsících 5,5 milionu euro je výsledek, který jsme slíbili, je za tím cílem, který jsme slíbili, ale je to vlastně synergie všeho, co při onboardingu CDP řešíte a je to vlastně slibný začátek. Kontaktní báze je téma, o kterém se bavíme na začátku vždycky a je jedno z nejdůležitějších. Máte-li kontakt a consent, souhlas ke komunikaci, začíná vaše cesta s tím, co můžete s CDP dělat, co můžete v rámci CRM projektu dokázat. A nám se podařilo najít vlastně díky forenznímu auditu obrovské množství kontaktů, které ležely ladem z mnoha objektivních i subjektivních důvodů a podařilo se nám vrátit 100 000 zákazníků nebo kontaktů do hry, kterou dneska se CRM projektem hrajeme. Sběr nových kontaktů, akvizice nových kontaktů, nejenom péče o ty stávající z hlediska retence, ale získávat kontakty je velká hra, kterou jsme rozehráli úplně od samého začátku a podařilo se nám navýšit vlastně až 3x počet kontaktů, který se nám daří sbírat. A tam vždy musí být dobrá propozice, slib, který splníte zákazníkovi
A ten trade-off, ten deal, který děláte se zákazníkem, že za kontakt, který on vám dá, vy mu doručíte nějakou přidanou hodnotu, nějakou zákaznickou zkušenost, kterou musíte naplnit. Jedním z prvních úkolů, který jsme dostali od týmu ASCO, bylo převzít a rozběhat komunikaci, která už existovala. Samozřejmě ASCO nábytek nezačínalo od nuly, marketing realizoval některé automatizační scénáře, komunikační a ty jsme převzali. Ten magic, který technologie CDP umožňuje, je, že můžete razantně zvýšit výkon těchto scénářů a automatů a vůbec výkon té komunikace. A to se nám podařilo v řádu stovek procent a je to díky technologii a cestě, kterou ASCO nábytek zvolilo. E-mailing a newslettery jsou obrovský téma, který řešíme u všech zákazníků a je to vždy velká bolest a přiznání si pravdy, že když budete posílat mnohem méně komunikace v rámci newsletterové komunikace a rozesílek, můžete dosáhnout mnohem většího výnosu a revenue od zákazníků, protože personalizujete, řešíte timing komunikace, řešíte obsah a rekomendace produktů a řešíte, komu co kdy posíláte. Nám se v ASCO nábytek podařilo snížit množství komunikace, která odchází o 50% a zvýšit výkon, který generuje newsletterová komunikace o více jak 200%. Jedním z úkolů, který byl úplně na začátku a který zůstává i nadále jedním z hlavních úkolů, bylo propojení online a offline světa. To, co týmy a interní prostředí klienta dříve nevidělo, my jsme ukázali, jak souvisí návštěva e-shopu s návštěvou pobočky a že tyhle cesty jsou propojené, že neexistuje zákazník, který nakupuje jenom online a úplně jiný zákazník, který nakupuje jenom offline. Že zákazníci přecházejí z jednoho prostředí do druhého, zanechávají za sebou datovou stopu a díky CDP technologii můžete měřit a využít a komunikovat ve správný čas na správném místě. Ne na obě skupiny, ale na tu jednu, která se pohybuje v obou světech. Máme za sebou 16 měsíců a přesto jsme vlastně na začátku. Takže já se těším, že teprve teď to můžeme rozjet, protože věřím, že mě Blue Reach asi překvapí a moji partneři a moji kolegové mi dokážou, že můžeme dokázat ještě víc, protože teď jsme teprve položili základ. Můžeme stavět a můžeme růst a růst a růst. Rok 2025 a výhledy. Výhledy máme na mnoho let dopředu a je pravda, že ta důvěra, kterou jsme dostali, je velmi zavazující. Andrea má a celé ASCO nábytek mají obrovská očekávání a my víme, že můžeme doručit ještě více, než jsou jejich očekávání, ale taky víme, že jsme na začátku. My jsme během posledních 16 měsíců nedělali vlastně nic jiného, než jsme si zajistili všechny data, postavili jsme podvozek a ve Formuli 1 by asi řekli, že jsme dostali teplotu do pneumatik a zahřáli brzdy a ten rok 2025 je o závodě, který nás čeká. Je tam obrovský potenciál, který vidíme v projektech jako spádové oblasti poboček, personalizace, rekomendace. My vlastně od samotného začátku jsme nenasadili, nepodařilo se nám dostat data a celou platformu do kondice, aby jsme nasadili některá řešení, které byly na samotném počátku uvažovaná. Nasadili jsme jiná, ten projekt se řídil velmi dynamicky a my se hodně těšíme na to, co v roce 2025 můžeme konečně nasadit, protože vše je připravené a my můžeme vyrazit. A bude to velký závod.